Regulus je jednou z nejvýznamnějších českých firm v oblasti využití obnovitelných zdrojů energie pro vytápění a ohřev vody. Regulus byl založen roku 1992 v Praze a od té doby se podařilo vybudovat stabilní, ryze českou firmu, která dnes celkem zaměstnává i ve svých 2 dceřiných společnostech téměř 100 vynikajících odborníků a kvalifikovaných pracovníků. Přesto se daří v pracovním kolektivu udržet vřelé přátelské vztahy, které mají velmi dobrý vliv na vynikající kvalitu našich výrobků a služeb. Naše silné technické zázemí nám dovoluje nabídnout nadstandardní služby našim partnerům, počínaje technickými studiemi, projektováním, až po asistenci při montáži a servisu konče. Naši montážní a servisní partneři prochází odborným školením a jsou zárukou toho, že váš systém bude správně namontován a bude efektivně fungovat. Našim zákazníkům nabízíme kvalitní služby prostřednictvím naší sítě odborných montážních a servisních firem. Díky našemu modernímu skladovému hospodářství pružně zásobujeme naše odběratele. Pokud si zboží objednáte dnes dopoledne, bude vám doručeno následující pracovní den kamkoliv v Čechách i na Moravě. Naše dlouholeté zkušenosti v oboru využíváme pro vývoj vlastních výrobků, které nejlépe odpovídají požadavkům našich zákazníků. Některé naše výrobky jsou dokonce patentově chráněny v tuzemsku i zahraničí. Pod značkou Regulus uvádíme na trh i výrobky významných světových výrobců v oblasti vytápění. Díky našim vlastním zkušebnám můžeme provádět testy nových výrobků a proto můžeme na základě vlastních zkoušek a měření garantovat vysokou kvalitu a spolehlivost výrobků, které zařazujeme do našeho sortimentu. Naše dlouhodobá spolupráce s českým výrobcem plynových kotlů dospěla až k tomu, že dnes je firma Ligas 100% dceřinou společností firmy Regulus a na místo plynových kotlů vyrábí naše výrobky. Díky tomu můžeme výrazně zvýšit investice do vlastní výroby, abychom mohli nabízet kvalitní výrobky za příznivé ceny. Jako jedna z mála evropských firem vyrábíme vakuové trubicové kolektory.
jsme v roce 1997 založili dceřinou společnost Regulus Technik, která nás zastupuje na slovenském a ukrajinském trhu. Exportujeme i do dalších zemí. Itálie, Španělska, Francie, Německa, Švýcarska, Holandska, Velké Británie, Irska, Švédska, Polska, Maďarska, Rumunska, Srbska, Černé Hory, Bulharska, Ruska, Pobaltských republik, USA, Uruguaye, Alžírska a jiných. Regulus. Úsporné řešení pro vaše topení. www.regulus.cz